Zdravím vás, páni a dámové, u dalšího videa. Tímto videem bych vás chtěl pozvat na dnešní večerní livestream hry NHL 19. Jde to vidět? No, jakž tak to jde vidět, včetně Spideyho. Ano, tady vidíte NHL 19. Právě před malou chvíli jsem to dal stahovat a hele, naposled jsem hrál NHL-ko 2015 nebo 16, nejsem si jistý, já to jsem to hrál, psi se tady trají, a to jsem to hrál opravdu jako jenom chvilku, ale bavilo mě to. Jako malej jsem hrál ještě na PlayStation 1 NHL, myslím, že 2001 to bylo, a to jsem úplně zbožňoval, to jsem tam nahrál, tyhle, hodin a hodin, a od té doby nějak nevím, já totiž, že jo, poté jsem měl vlastně počítač a na počítačích to vycházelo od roku 2005, což jsem hrál jenom jako občas. Ale to je teďka jedno, to je teďka nepodstatné, dneska večer se na to vrhneme a půjdeme pařit. Hele, na Twitchi, Twitch Carlos Benda, však to znáte, počítám, že kolem 21.30 až 22. hodiny, nevím úplně přesně, ale něco mezi tím, nejpozději kolem 22. bychom začali. Pokud chcete vidět přesně začátek, tak není nic jednoduššího, než na Twitchi si dát zvoneček, ale pro jistotu i tak to třeba kontrolovat, popřípadě se mrknout na můj Instagram nebo třeba na Facebook Carlos Benda Games and Movies, kde to řeknu jako úplně přesně, kdy budem, protože občas ten zvoneček je tak nějak nespolehlivý, ale na 100% tedy dnes, v pátek, nevím kolikátýho je, tak se na to vrhneme a uvidíme, jak v přísné dietě budu zvládat, když budu dostávat na prdel. Budu se na vás těšit, mějte se ještě jednou na Twitchi, Carlos Benda, a ahoj, čau.